Jdu vám ukázat moje nejoblíbenější skincare produkty. První začínám mým nejoblíbenějším produktem a to je antibakteriální čistící pěna. Součástí složení je pantenol, který podporuje regeneraci podrážděné pokožky. A krásně hloubkově tahle antibakteriální čistící pěna čistí a je strašně příjemná. Pěnu pak musíte důkladně umýt, takže máme hezky umyto, máme hezky vyčištěno. A teď jdeme na Gentle Scrub. Scrub v sobě má takové drobné mikročástečky, které čistí a odstraňují odumřelé kožené. Je to tady. Moji knížku Život na sítích najdete už od zítra v knihkupectví. Psala jsem velmi upřímně, zmiňovala jsem se o tématech, o kterých... Jdu vám ukázat moje nejoblíbenější skincare produkty. První začínám mým nejoblíbenějším produktem a to je antibakteriální čistící pěna. Součástí složení je pantenol, který podporuje regeneraci podrážděné pokožky a krásně hloubkově...